Co kdyby dnešní kilogram zítra kilogramem nebyl? This is the kilo. And it's losing weight. Co kdyby dnešní vteřina netrvala stejně dlouho jako vteřina zítřejší? Scientists are trying to create ever more accurate clocks. Matematik Marcus di Sotoy spochybňuje naši posedlost přesností. We're at the level where we can control a billion electrons per second. Být přesný není exaktní věda. Přesnost. Měření všech věcí od čtvrtka 21. listopadu na Viasat History.